Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího dílu ze hry Kingdom Come Deliverance. Na dnešním díle budeme pokračovat tady s Kunovou bandou. Kubajs. Budeme dál hledat ty Zoulovy. Ten šlechtický rod. A uvidíme, kam se dneska dostaneme. Jedeme na další prohlídku. Terénu. Jdeme na to. A jak se tvářil na ty novinky? No, každopádně, pokud se vám video bude líbit, určitě zanechte odběr, like a koment, jako vždy. Zoul řádil na panství, kdybych teda nějaký měl. Každopádně chce, aby jsme pokračovali v hlídání. Nic jiné. To nezbývá, ale brzo bude tma, Indro. Tak by nám na to hlídkování... Dobře. Ráno, jo. Tak jo, tak neříkej dvakrát, já si tady u vás lehnu, jo, hoši. Díky, že mě necháte. Ty odradská! Nech mě spát. Vrána je. Hey, Jindro, pojď sem na slovíčko. Kdo? Stále, co se tady válíš? Je to snad tvoje? No počkej, teď já tady mám postel, kde spím já? Já spím tady, jo. No tak to je tyjo výhra. No, takže do 6, do 5. Šup, pak se tady u vás napapám a jedem. Lítá lůžka 30, to je teda hodně. To je opravdu veliký množství. To je teda... Se vyloženě předali. No ale co, že jo? Co děláš? Šup, honem. Ale honem. Ta poslední hodina vždycky trvá, tyjo, to je hrůza. Tak. Ještě dám do rána, takže dám ještě 3 hodiny čekačku, protože oni ráno považují 8 hodin. No co, no. No. Ale jedu. No jo, poslední hodina. To je zase doba, no. Katastrofa. Tak, super, vy jste vzhůru. Já se najím u vás tady, jo, nevadí vám to. Mám hladeček. Teď mám. Já si chtěl 80 a jejda. Mám u sebe nějaký jídlo? Nemám. Já si z koně. Kolik si ty slaniny? 2 budou stačit. A pokud se to neskazí, tak to mám na dosmrtí tyjo jídlo. Taky sníst. Sníst. No ještě jednu, takže ještě 2 si vyndám, jednu dám psovi. Šup, ještě 2 mě dej. Ne, sejovici. Tak. Pesa ne. Tak já tě prvně pochválím. Teď tě nakrmím. Ej si. A? Dávej perk point. Sovot. Tak ukaž. Aha. Čmuchal. Aha. Divoká zvířata. To by šlo. Tak. Kuno, jdeme. Byl jsem u A jak se to... No, ne... To jsme probírali. Hagen k nám sám sotva přijde, ale třeba na něj někde narazíme. Jasně. Tak kdo se... Tak, jedem, valíme. Ne, zastali, společná jízda. Přes Stalberger mají, jo? Jenže mě neklesá odpočatost a nasycenost, když jedem takhle.
A je, to už vidím, tamhle ten mlýn zase bude vypálený, ne? Nepochybně. A ne, my jedeme i ve tmě. To je akorát na to, aby nás někdo přepadnul. Nemůžem na chvilku zastavit. Už mě pěkně bolí prdel a mám žízeň, abych vypil rybník. Přesně. Co ty na to, šéfe? Nebojte se. Tamhle jsou Užice a tam přespíme. Slyšel jsem, že tam mají zajímavýho kněze. Prej chlasta jak samotný ďábel. To není nic zvláštního. Co já vím, tak každý druhý flanďák je ožralá. Nebo kurevní. A nebo rovnou obojí. To je banda veselá kopa. Poslouchejte. A vypálili ten mlýn nahoře. Prosím, pane, pomoz mi. Holka, neboj, hlavně klid. Jsme odkobili. Svým způsobem. Tak co je? No, přijeli ozbrojenci. Naši chlapi utekli a nás tam nechali. Začali rabovat. Na co přijdou, to vypijou. A co nevypijou, to zničí. Já utekla, ale ostatní holky. Moc tě prosím. Musíš je zachránit. Pomalu, holka. Pijou, říkáš. Ano, pane. Vyvalili sudy na dvorek a začali chlastat jako prasata. No, jak říkával náš kuchta. Maso na guláš se má nechat chvíli naložený v pivě, aby trochu změklo. To není špatný nápad, šéfe. Necháme je pěkně uzrát, než je naporcujem. Ale co holky? Ty chlapi tam... Ale... Však to pro ně bez tak nebude nic novýho. Pokud to teda nejsou jeptišky. Ta dívka má pravdu. Pokud budeme otálet, její přátelé na to doplatí. Díky za radu, Indro, ale nás žoldnéře drží při životě opatrnost. Ne galantní skutky. No jo, no. Slíbil si chránit panství. Slíbil jsi panu Rackovi, že budeš chránit jeho panství. To zahrnuje i poddaný. Ale no tak. Vždyť se jim nic tak hroznýho nestane. Hagenovi chlapi se chtějí jenom pobavit. Jenom pobavit? To si ze mě děláš prdel. Však moc dobře víš, Kuno, jak končej nevinný holky, se kterýma se bestie chtějí jenom pobavit. Já například nehodlám nečinně přihlížet, i kdybych se tam měl vplížit sám a pokusit se je zachránit. No tak jo. Není to teda dvakrát moudrý, ale tak půjdem hned a podíváme se těm parchantům na zoubek. Dobře. Děkuju. Tak jo. Měli bysme... A, výborně. Kam, co tam zůstali. Je můj kůň. Je můj kůň. Ty není? Tady mají všichni koně, ten můj tady není. To je. Tak hrlaně. Aha, oni šli pěcha. Nebo ne? Jedu dobře? Jedu dobře, takže oni šli pěcha. A já nevidím, jak tam oni jdou. Ono! Vy pohněte, chlapi, chlapi, pohněte. Výborně. Začneme. Jeden down.
Já nepoznám, který je náš a který ne. Tenhle evidentně není náš. No tak tenhle... Dostal. Vlastně taky už dole. To je Kubajs. Jsou mrtví? Super. Chalupy máte. Počkej, já si chci prohlédat mrtvoly. Když nic, tak si od ní vezmu ty měsíčkový odvary, peníze. Lapka, další peníze. Tak, odvar, nářadí, to se hodí. Máš ten Kiris, ten bych mohl prodat docela za velký prachy. Zbyla si nějaký lepší tady. Tady jo, další mrtvola, ukaž to. Zbyl taky asi nějaký lepší. Máš trochu lepší zbroje než ostatní. Co ty? Ty nic, co? Jsi tady byl, jen aby se neřeklo. Tak ale když už mám ty nářadí od nich, tak si opravím aspoň. To si hodím na koně. To prodám, mám tady něco, co nepotřebuju. Jo, ty zbroje si musím hodit na... Na koně, dobrý, tak jdem. Jdeme za nima. Co to tady vypadá? Jindřichu, nechtěl bys si zhodit? Hej, kdo je to? To snad. Jsem já. Chceš si hodit? A tak jako můžem. Chceš si... Jasná věc? Hodíme si o pár zajímavých... Záleží co. Mám tu štít, surkot a pěknou vyšívanou čapku. Ten štít je od rodu Rychvaldských. Pěkné. Pak tady mám tenhle surkot. To je kabátec do boje. No a pak tuhle nobelčep. Lidi se budou otáčet a... Tak já bych šel do ty kabátce. Hodil by se mi... Dobře, a takový šikovný... Tohle by... Ale jo. Tak mám nějaký dobrý kostky. Alfonzovi. Asi kostka Alfonze. Ta ďáblová hlava, to se dá použít jako v cokoliv, ne? Já si zkusím to dát s těma Alfonzovými kostkama. A uvidíme. Doufám, že dneska bude štěstí při... Štěstí při tobě? Juj. Mám tady jedničku. Je málo. Tak ukáž. Šestka, šestka, jednička, tak ještě dál. Tak to radši zhrábnu. Ale prosím tě. Zase dvě jedničky. Já potřebuji tři jedničky aspoň. Jo, pětka, no a to už asi nechám, no. Tak co ty? Co máš ty? Ty valíš, půjdeš do těch trojek, vem si je 400 pade, no a už neházuj, už ne. Máš o stovku víc za první kolo, to jde, to jde, to nějak to ženu ještě. Hele, můžu mít... To by šlo, 600. Tak. Tam máš ty? 5 kilo taky, Kdyby jsi tam měl nic, tak by to bylo skvělý, ale má tam pětěčku, budeš házet dál? Konec. Nebude, Je, hajdalák, tyjo. 6, to si je dvoječka, jednička. 3 jedničky by to chtělo. Ale... No jenže to se dá použít... Jedna, dva, tři,
4, 5, 6, no, tady mě chybí to, že jo. Co 3 vyhrál? 3. 4, 5, 6, no, to nejde postupka. Já si vezmu zase tohle a házím dál, no. Prosím tě, mlč. Zase 2 jedničky, to prostě je málo. Je tam něco? Pětečka, no, to už asi nechám, no. 300, to je strašný. Tam máš ty. No. To je pěkný. A jdeš dál, jo. Jednu pětku, no. A jdeš dál, ještě, no, 2, no. 6 nebo 4. To snad není možný. Skvěle. Já bych třeba ty 3 jedničky. A no, tohle přesně mluvím. Ještě 5, jo, končím. Tak co to máš? No. Že ani nevím, za kolik je ta plná postupka vlastně. To půjde. Jo. Tak jestli to půjde. Na bacha, on má taky jedničky. A už mě dohnal, to bylo rychlý. Ale já mám další. No, ještě 500 padá a vyhrál jsem. Ty tam máš. Asi ty 3 dvojky. Jedničku vidím, jednu. Jo. Tam máš, že? To bych si vzal a můžeš házet znova. Bude házet znova. Takhle. Bude mít štěstí podle mě teďka. Padnou dobré věci, no, jednička. Jednička, 3 trojky. Teď ty. No, tak teď to bude, jako je to těsný to. Kaž to. 1, 2, 3. Jo, já mám postupku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nazdar. Kurva, jo. To vůbec hraju. Jo. Ukaž to, a je to aspoň lepší? Jako o něco mě, o trochu málo mě to zhorší staty. Ale jinak, mě to zhrne o 4, všechno mě to zhrne o 4, o 3. Ale jinak mě to zvedne. Tak si to asi nechám. Teď to dám na koně. Já mám bojový kabát. Je to lehká zbroj, že jo? Asi jo. Tak. Posaď se k nám a chlastej, jinak na to... Jasně. Jenom 3 lidi u stolu. Doufám, že nikdo nebude chtít, abych tu vyprávěl nějaký zábavný. Nechali nám tu zatraceně dobrý pití, jen co je pravda. Dobře, Damiane. A on klid. Teda otec bojoval, prostě leda tak zmatl. Každopádně... To bychom neměli co vysvětlit. Tohle, jídlo a pití. Máš krásný vlasy, černý jako uhel. Takový se často nemudruj. Čapni si, to byla cikánka. Dokonce tě oslovila. Myslí na dobrotě. Myslí přece trochu na ty lidi, pro boha. Nejdřív jim to tady nějaký zmetci rozmlátěj a pokradou jim půlku zásob a pak je jejich takzvaný zachránci připraví o zbytek. Já na ty lidi právě myslím. Určitě by... Jo, ty budou určitě vděkem celý bez sebe, až zjistěj, že jste jim sežrali všech... Bože, Jindro, ty teda Nechci ti kazit rad... Ale musíme myslet na ty lidi, jo, já vím. No. Výborně. Tak. Úkol splněn, nezvaní hosté. Skvělý, skvělý. Sedí se s Kunem v táboře. Zase jo. Tak jako můžem, no ale... Kde je? Kde je kůň? Tady je. Každý život se dám rychlou cestovačku.
Co je nejblíž tomu jejich táboru? Asi Mlejn, to tak vidím. Hurá do Ratajského mlýna. Kdyby mě tady někdo přepadne. S tím, jak se mi jedu pomalu, je to možné. To snad ne, snad mě přes, když pojedu přes Lužice, tak nikdo snad nepřepadne. Ale ho nem, hýbaj. A Neuhof. Mám já, v podstatě já mám všude dobrou reputaci, kromě teda ledečka, tam jsou trochu nakrklí na mě z nějakého záhadného důvodu. Vůbec nevím proč, nic jsem jim neudělala. To je krom tamtý řezníkovi ženy, tam jsem ji okradnul, myslím, nebo co jsem jí udělal. A je od té doby naštvaná lehce. No, tak to je v podstatě ale jedno, že jo. Naštěstí všechno se tam už vyřešilo potom, takže to bylo v pohodě. No, jdeme do toho tábora. Myslím, že budeme mít třetí výpravu, nebo jako další prostě, no. Vyrazíme na ňu. Tak uvidíme, co dál. Vidíme, jak to bude probíhat dále. Tak. Jsme jeli k Užicím. Kam pojedeme teďka? Teď zase nikdo není samozřejmě, že jo? Je tam ale postel, já se aspoň vyspím. Jo. A aspoň chvilku. A mě zvedne odpočatost. Třeba do chvilky přijedou aspoň. Oni mě zase řeknou, že ráno pojedem, no. Úplně vidím. A je tak, kde jste, hoši? No. A bacha. Už můžem, jo? Ty ale prší teda pěkně. Jo, potřebuji se jenom mluvit, tak toho, ne, ale já s tebou nechci mluvit. To kdybych vám hodil tady, hele, víte co, tady máte lektvar neodolatelnosti, já vám tam hodím klidně oba, jo? Víte si. Můžem vyrát. Jasně. Dneska jedeme směr Sázava. Kubajs přišel, myslíš, že patří k možný to je. Mně stačí, že nejsou sázavský. Samozřejmě to taky mohla být. Úzký. Jsem teda zvědavej. Tadečko, no, moje popularita tam trochu vázne, ale... Sázava tam taky, myslím, by tam jsem na tom nejsem zase tak špatně v Sázavě s popularitou. Proč jen zrovna sem, ale já nechápu. Kubajs, omrkni to. Nemám rád překvapení. A najdi dobrý místo pro tábor. Jasně, šéfe. Co to s tím Kubajzem je? Žádný drzí keci? Jsem mu včera dal cucnout pálenky. Chlapec to asi přes noc dospěl. Nebo z té tvý břečky ztratil chuť žít? Zástupy deviče potoky vína, dnes mě nic nesere, jsem mezi svýma. Dnes mě nic nesere, dneska se slaví, příteli pijem, dnes trvaj na hlaví. Ženský je přítel, plemeno hady, pustí je k sobě a ona tě zvadí. Srdce tě bolí, nechceš mě
No na všech stranách, ten Kuba jsi nás podvedl bez tak, to je úplně jasný. Mně se zdá, že už jsme skřípli, ne docela jako hoši. Tak to moment, to bude drsný. Měsíčkový odvar. A jdem na to. A pijáctví, získal si nový perk. A tak to moment, si dám ještě. Tady perčík. Co to máme, apelí, zastřízla. Aha. Chmelka. Pravý slova. Požala. To si dám taky. Aha. Není špatný ochmelka a pak si mám střízlivé a sklepmistry, co? Tak pojďte. Tak to mám druhý, jo. Ale do prdele. Bacha, ze zadu jdou další. Hoši, hoši. Tady nás berou prostě. Tak ten dostal, ale. Ten už se z toho nezbedne. Ten podle mě ten buď toho Kubaj se za do prčic. Ten se z toho úplně nezvedne už. Honem, hoši, braši, jdeme. Ořechu. A další chlapi. Berou ho. A dej mu, pěkně. Jo. Pěkně, pěkně. Chlapi, běžte. Počkej, já mám další talent. Začne zbraně, ukaž to. Krátký meč, ten mě naprd. Dlouhý meč, dvojbot, jo. Tak to už tady mám jenom jeden, ne? Ne, krátký meč. Ještě chlapi. Tak, někdo další? Kde je ta naše grupa? Za mnou by mělo být Ačko. No za mnou běžej. Kuno, pojď. Jdeme. Jsme zbyli jen tři? To ne, ne. To jsme. Jsi se k ním náhodou neptel. No prosím tě, máš tam, no to je jedno. Padli jsme do léčky. Všichni v pohodě? No, zbyli jsme čtyři, no. Ti bratři jsou mrtví asi, tam ten lučišník taky. U Bajze jsme ztratili. Jestli ono je možný, že právě jak... Že jako jak... Jak se nevracel, tak je možný, že se, že on je na jejich straně jako. A proto jako jsme zapadli takhle. Ne, jsou tady. Tady jsou ti bratři. Co teď? To nevím. Můžou tu na nás všude číhat. Takže každý sám přesně tak. Myslíš, že to byl... Rozhlídni se kolem, kdo chybí. Kubajs. Poslal jsem ho napřed a věděl, svině jedna proradná. Najdu ho. Můžu se po něm podívat. Ne, zbytečně bych riskoval. Hagenovi lidi tady můžu... To teda se nečekal. Ale probojovali jsme se pryč. Tak tady ten králík toho dostanu. No tak asi ne, hele. Kde jsme? No jo, my jsme tady. Ten kuna. Proč se mě tady ty mráčky je furt objevujou?
Nechápu teda. No, každopádně, já zase vyrazím tady do Mlejna. Takže Kuba, jste ten zrádce. No jo, no. Se mu nelíbilo, až se k němu furt chovali. Jako furt dělali z něj tady posluhu a takový věci. No jo, no. Jak se říká, prostě občas ten nejslabší článek, tak to je v různých filmech a tak, že prostě ten utiskovaný nejslabší článek všude tak prostě se vzepře a obrátí se proti ním. No, takhle to dopadlo, no. No. Každopádně, já si tam ještě dojedu dneska. Začíná to nabírat pěkný teda obrátky. Jako dost tlapků jsme tam zase pobili, jo, ale jestli jich je tolik. Tak to je prostě, to asi nebudem úplně zvládat tady zbývajícím počtem členů. Nevím, jestli ten lučišník to přežil, já jsem o tom nevěděl. Já dojedu do tábora. Tam si to savenem a budeme pokračovat příště. Teď ten maník vždycky jak tady jde, když prostě jedu okolo. Jsou v táboře nebo ještě ne? O ně nevidím, nebo spíš ne. Když je tady jeden kůň. Co je to za koně? Je to Lucifer. Či kůň je Lucifer. No ale v tom případě nejsou ani... Nejsou bezpečí ani tady v táboře, ne? Když on je, pokud je on je s nima. No, každopádně, to bude pro dnešní díl všechno. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte odběr, like a koment. No a uvidíme se u dalšího dílu. Takže čau.